Dobrý den, já vám přeji všem hezké, krásné, slunečné poledne. Jsem velmi rád, že vás mohu pozdravit a tady Bambiriádu a v zásadě celorepublikově zahájit. Včera jsem se někde na serveru dočet, že s premiérem dáváme záštitu, ale jinak proto nic neděláme, tak to je jedna z těch mnoha nepravd, které se občas můžeme v médiích dočíst. Můžete se sami přesvědčit, jak je tu armáda České republiky přítomná. Dávali jsme na to mimochodem i nějaký grant, jestli se nepletu, a stejně tak to podporujeme po celé republice. Letos ku příkladu otevřeme pro děti unikátní prostory na Jihlavsku v Rančířově, kde kam se normálně běžný člověk nedostane, a pro děti to samozřejmě bude mít ten nádech toho dobrodružství, stejně tak jako ukázky Musada a jiné věci tady. Tomuto nadšení zkušenost, myslím si, že s prací v ozbrojených složkách má také lecos co dělat, protože každý voják potřebuje samozřejmě profesionalitu, potřebuje mít zdravý rozum, potřebuje poslouchat, jako každé dítě ostatně, ale zároveň musí mít také nějaké zapálení, musí mít kromě toho rozumu i srdce, jinak se ta práce nedá dělat. A stejně taky to, ta mezigenerační solidarita není nic, co by míjelo ministerstvo obranu nebo armádu České republiky, protože na jedné straně to jsou mladí a my se musíme koukat po nových rekrutech, protože armáda nesmí zestárnout, a z druhé strany se snažíme samozřejmě pečovat i o ty, kteří už mají tu službu za sebou, mám na mysli zejména veterány, zvlášť ty, kteří si prošli já bych vám doporučoval klid. Takže přeji vám krásné poledne a hezkou Bambiriádu. Díky. Já děkuji za vaše slova, pane ministře. Ještě vás poprosím, jestli byste tady chvilinku zůstal. Pane ministře, můžu vás ještě poprosit minutku, jenom tady. Já si dovolím jenom kratičký komentář. Já bych chtěl poděkovat za finanční i nefinanční podporu, kterou váš rezort dlouhodobě poskytuje. A pak jsem chtěl ještě jedno osobní poděkování. Je tady spousta organizací, které díky tomu, že dneska tady máme uspořádání, jaký máme, tak vůbec můžou existovat, můžou vyvíjet svoji činnost. Je tady spousta organizací, jejichž činnost nebyla možná, byla nějakým způsobem násilně ukončena a teprve po roce 89 mohly obnovit svoji činnost. A na našich hranicích existují dneska připomínky té doby, která byla. A já jsem měl možnost na českopolském pomezí, nedaleko městečka Javorník, nedávno putovat s kamarády po těch kopcích. A je tam krásná naučná stezka, která ukazuje, že v 87. byla na naší straně skupina, která spolupracovala s polskou solidaritou, byla to skupina okolo Charty 77. A jsou tam krásné dobové fotky, kdy ty skupiny si mezi sebou předávaly cyklostyl, předávaly si literaturu, docházelo tam k navazování vzájemných přátelství. A já mám moc velkou radost, že ještě dneska jsou v politice lidi, kteří byli u toho, kteří tohleto pamatují a kteří udělali něco pro to, že tady třeba i dneska můžeme stát a dělat to, co nás baví. Děkuji vám za to. Zde Květina, můžete ji požít několik vitaminů. Díky moc, díky moc, díky. Mějte se hezky, děkujeme, že jste přišel.